Vztahy jsou založené na svobodě, bezpečnosti a důvěře. Sociální sítě a komunikační technologie patří taky do vztahů, ať už se jedná o své osobní, tak obchodní. Každý z nás má své sny a k tomu, abychom je mohli budovat, potřebujeme důvěryhodné prostředí. To je důvod, proč vznikla Liberta Gia. Tahle jedinečná společnost pomáhá sjednotit podnikatele a umožňuje jim tvořit, zlepšovat se a přicházet na nové nápady. I vy jste inovátorem schopný měnit svoji budoucnost a vytvářet za sebou úspěchy. Liberta Gia nám poskytne nástroje k tomu, aby každý z nás svého vysněného cíle dosáhl. Produkty k distribuci, integrovaná technologie, reklama v digitálních médiích a zábava. Žijeme ve světě, který se neustále mění. Podnikatelé se musí přizpůsobovat novým technologiím a to je dalším důvodem, proč Liberta Gia spojila 3 milionové obory. Internetový online obchod, tisk a reklama a multilevel marketing. Představme si, že s těmito nástroji dokážeme pracovat tak, abychom dosáhli finanční svobody. Ano, dnes je to už více než jisté. Začínající obchodníci se stávají lídry a následně úspěšnými podnikateli. Důvěryhodná společnost. Liberta Gia vytváří společensky udržitelný projekt, který omezuje chudobu a ekonomickou nerovnováhu ve světě. Společnost s produktem Life in Box začíná podobně jako Facebook, ovšem s tím rozdílem, že nás za využívání a její propagaci vyplácí. Znáte nějakou jinou společnost, která vám umožní bezplatně budovat strukturu přátel a vytvářet si tak pasivní příjem? A co víc? Vlastní podnikání bez nákladů. Ano, slyšíte správně, žádná investice. Do projektu se totiž mohou bezplatně zapojit i lidé bez finančních prostředků a odstartovat tak svoji prosperující dráhu. Je to pro nás obrovská příležitost. Pojďme se jí společně chopit. Projekt má duši a je to více než systém. Všechno je ve vašich rukou. Rozhodujte se srdcem. Liberta Gia je jednoduše spolehlivé místo.